V muzeu Hlučínska byla zahájena další z řady výstav, tentokrát s názvem Vánoční příběh. Na úvod návštěvníky naladil na vánoční atmosféru vokální smíšený komorní soubor Cantecum Novum. Spasitele vidět i žádali, Boží Samuel za Davidem i za Izajáš s Jeremiášem. Spolu hlasy toužebnými volali, ukaž tváskou nejdražší, prolom nebesa a sestup k Mesiáši. Autorem této výstavy je Vlastivědné muzeum Šumperku, které tuto výstavu pořádalo v loňském roce. My jsme si tuto výstavu zapůjčili a snažili jsme se ji převést do areálí našeho regionu, našeho kraje. S vánočním příběhem seznámil hosty ředitel muzea Hlučínska. V několika dějstvích přiblížit osudy tří manželských párů a jejich dětí. Děti, jejichž narození bylo předem Bohem předpovězeno. Vystavované památky mají ve většině případů sakrální motiv. Návštěvník má zde možnost vidět jak umělecká malířská díla nebo sochařská, tak třeba také lidovou tvorbu a podobně. Tato výstava je návštěvníkům přístupná až do Hlavnic, tedy do 2. února příštího roku. Tato výstava je připomínkou nadcházejícího adventního období. Z Hlučína Markéta Jiníková.